Takže ahoj lidi, dneska vítám u tohohle videa, dneska si zahrajeme random loadouty používám proti lidem. Takže jdeme úplně random loadouty. Takže on chce arenu, dáme muzeum. Dneska je muzeum. A jako první věc musí být, můj kamarád se napojil Teodor, který je na dovolence. Takže jakoby vítám tě. To co mi padlo, kámo? OK. Když už. Můj kámo se bude, já si myslím, že mi křeplo, ale... Co? Nic. Na nic. No, kámo. Jsem zatancoval. Kámo. Ještě se nedáš vysmívat, jo? Kámo, druhý loadout. To nedám. S tímto to nedám. Plameno, med, flare, gun. OK. To je docela v pohodičce je to. Okay, střelím jen tak náslepo. Můj kámoš mě sleduje teďka. Kde je? Kam on se schoval? Kam to je warning zone, aha. Okay. Kam kde jsi? Kam on to livnul? Okay. Jdeme hrát. Kam z level 10, nic. Kamu arenu vy chcete, ale nechci arenu, chci velič. Muzeum, znova. Ne. To prosím, mi padne aspoň normální loadout. OK, kámo, to je docela v klidu. Reálně je to docela v klidu. Když to tak vezmu. Tohle jsem hrál jednou strašně fakt jakoby dlouho. Takže tohle jakoby umím hrát. Kde? Tohle? Borec? Sniper. Pojď jenom ke mně, pojď. Mám shorty. No. Ach jo. Možná jsem chcípl. Kamo, chci druhé. Ej. Kamo, tři věci, které reálně používám. Plamenomet a hlavně dagger používám, jo? Kamaráde, musíš. Bro, co dělá? Ten level 10 je fakt kam. Proč si semka se vůbec vecpala? Jsem ho klidně aspoň sám. Hodím tu smoky. Tak. Smoky. Okay, oni jdou po ní. Tak. Musím přijít. Upálit ho. OK. Upálil jsem tě. Říkám, OK. Musím si mi to nabít. OK. Kamo, nejsem dobrý knife player. Jakoby nejsem, no. Nejsem prostě jakoby nejlepší knife player. Umím, jakoby občas se mi podaří dát hlavu, ale nečasto. Budu myslet, kdyby se mi to nelagovalo. OK, zkusíme dát znova. Kamo! OK, snipa, bro. OK, tak to jsem hodně happy na to. Jsem vděčný za to, co mám. Vytáčíte mě, borci. Tím vaším náčem. Kdyby jim padla shortina a freeze ray, normálně vás budu spamovat. Normálně to budu dělat. Kamo. Posledníkrát vyměníme snipa. OK, kámo. OK, medkit. OK, ale výhoda je... Hopa. Jdi pryč. Kamo, se nemůžu trefit. Kamo. Nejhorší playery. Fakt. Nesnáším vás.
Tak jdeme na. Kámo, arénu nemám rád. Ty graveyard, já to potaj kliknu. Teď! Kámo ne! A teď máme muzeum aspoň. Máme aspoň muzeum. Randomáček. OK, nožík. Nůž. OK. Snipa, dagersky, nůž, smoke granát. To rovnou hodím na úplně druhou stranu smoke. I sem. Nevidí. Kam jdi pryč? Proč tu nože? Teď jsem ti dal headshot, kámo. Jdi pryč! Smoke! Proč mi nejde dát? Mám taktiku, počkám tu, uvidím ho vylézt a mě vystřelím. Co jsem? Mám přehled. OK. Kamo! Mně se dneska vůbec nedaří. To má fakt. To je nejhorší, bro. Tak tohle ani nekomentuju, to co je. Kdo hraje Gunblade, kámo? Můžete mě tady komentovat, že hrajete Gunblade, ale pro mě je to úplně hrozná zbraň. Násežer granát, vole. Spápej si granát, ano. Spápej ho. OK, 25. OK. OK. Ještě jeden headshot mi stačí. Yes, kámo! Kámo, OK. Není to úplně nejhorší zbraň. A za každý, co vyhrál, tak si tu zbraň musím nechat. Takže to budu mít o něco těžší. Kámo, on to líbnul! On to líbnul, protože jsem ho s Gunbladem porazil. Kámo, to už bylo extrémně trápně, že on má snipu. Já jsem ho porazil Gunbladem. Jdeme dál. Dělejte. Věřím si. Natolik. Jdu 1v2. Dimenzi. Graveyard. Spamuj, pojď. Menší šance, lepší víra. Nevím, co jsi to teďka řekl, menší šance, lepší výhra, ale... Yes, random. Nikdy bych si nevzal revolver, kam. Nikdy bych si... Pro velkou jsem používal někdy dávno. Ale shotgun je dobrá. Klikám. Tak zakroutíme, ne? Máme kličky, opa. Oni jsou dva vlastně. OK. Tam. Na blízko půjdu z shotgunu. Kde? Odkud? Nevím, kde je. OK, tu. On se tu stéká. Já jsem ho viděl na jednom místě. Hopa. Střelej. Mám autošut, ale. To je výhoda. Je tu? Kdybych ho oběhl, kámo, a pak mu ukázal, kde je tu šéfík. Kámo, to je jenom zbraň levitující. Dělá. On to lívnul, OK. Dáme novej. Počkej, jsem vyhrál, kámo. Já se musím nechat zabít teďka. Kámo, jsem vyhrál, já jsem tepil. Musím se nechat zabít. Kde jsi? Náznak, že jsem tu. No, zabij mě. Kde jsi? Kámo. Pojď sem! Vole, kam jdeš? No, zap mě. Co děláš? Zap. Co to je? Mu laguje? Ne, mně se to laguje, vole. OK, teďka až můžu používat tohle. Takže je to jedna, je to fér.
To fajn. Podle mě půjde tu. Jenom nevím, kde je teď. Graveyard je jakoby... Tak kde jsi? Kam jdeš? Já jsem tu, ale... On vytáhne motorovku, ne? Kde? Yes, kámo, mám ho. OK. Kámo, mi to 1.7 FPS, to si se snad podělal, ne? Že 7 FPS, kámo. Hodím to úplně naslepujem, tak. A možná 21 FPS, 23. Maká to, za chvilku 30, ne? No, za chvilku bude 30. Kde jsi? Tam je jen taková hlavička. Kámo, se zase laglo. Dívej, tak se mi to laguje, lidi. Já do něj střílím. Nevím, jestli to bude vidět, ale já do něj střílím. On mi neobral nic. Kámo, kde jsem? Mám hůra. Není tam, OK. Tomu se bojí furt. Aha, to bude. Kde je? Tu je. Já mám autoshop. Hezky zatancuj. Ej. Budu dělat ASMR. Normálně s takovýma hráčkami, takže si všechno poberu. A bude z toho short, jo? Takže se určitě podívejte. Kde? Kam? Nešel tam? Nevím, kam šel, ale potom mě bude někde tam. Aha, čau. Týpek. Nemůže se trefit. Vždy na mě něco střílí automaticky. A já to dělám proto, abych tohle mohl toto. Nevím, jak to říct. Protože mi to prostě pomáhá tohle, lebo bych se moc nestřílel tam. Ale s takovými modly, který mají hodně aby střílet rychle, s tím se nebojím, jako by střílet. Hopa. To má, nevyskočil jsem tam. Takže víme, kde je. Počkej, ne? Tu na něj. Dole. To není to. Je to už to. A dobrý den! Panečku, dobrý den! Hejda. OK, tohle by bylo asi pro dnešní video všechno. Doufám, že jste to užili. Mějte se krásně. A u dalšího videa zase čus.